Dobrý den, dámy a pánové. Jsou 3 ráno a já, jako rebel, jsem se rozhodl natočit hororovku. Řvát mohu, protože rodiče stojí na druhé straně baráku, takže fakt hodně daleko, takže to neprobudí jedině ten. A to se vykašleme. Ty hajzle! Tato hororovka se jmenuje Identity Fraud, takže tady budeme hodně řvát, protože ty jumpscary jsou neuvěřitelný. Ty hajzle! Já to nechci hrát, ale ok, já bych nejradši běhal, veď. Už mám zaplý volumko. Tady to nevypadá hezky. To prdele. Hele! Čau, kámo! Čau! Ještě dál. To je fakt hustý, jak to mají udělaný. To se mi líbí. Ahoj. Jo, hlavu a do prdele. Nic, nebojte se, žádná příčera nás nesleduje, jenom jsem si musel zapojit do notebooku, nabíječku, tady je cesta, dobrý, kdo to označil, nějaký děda, tak já chci jít, chci najít vchod, ale já nechci najít frauda, to je hrůzný, LVRRU. Já jsem strašně na ty hororové hry úplně, abych nejradši umřel. Takže jsme našli nějaký ty lidi, no. Tak dobrý. V pohodě. Oh no. Jdeme radši dál, aby jsme se to zvláhli. Oh shit. Viděný zvuk. Oj. Já tě viděl, ty hajzle. I'm doing the way. Se mi někdo píše? No jo, no. Stává. OK, jdeme dál. Tady tu hru asi nedohrajem. To by bylo moc dlouhý, to já spíš nastříhám. A bude to. Budeme spokojeni. Ty hajla.
Ne. Prosím, buďte tady lidičky. A to je nechtějte! Vole, tam zmizeli. Pomoc. Ty hajzle, ale ty už mě se. Nechaj toho! A jo? Já slyším nějakou muziku. Ach, a už já se nepodá se. Ding, ding, piririririm. Jo! It's dark. It's dark. Mám zapojené hlavičku, ne, tak já si jenom světlo. Ne. To jsem mě nechali v té noči. Prdala! Co to je? Ne. Aha. Something killed me. Tam ale oni vždycky zmizej. Fůha, to byla divná věc, která mě zabila. Hodně. Tak já to tady asi ukončím, protože už to asi bude trošku delší video.